Je to koník, ano, je to Buko, je to Láďa Buko. No, já bych vás pozval na krásu nejen obrazovou, protože všechno, co tam uvidíte, je prostě krásný, krásná česká krajina, krásní lidé, ale hlavně na nějakou krásu vnitřní. Ne, mně přijde úplně skvělej. Tami, co, nechceš si ho zkusit? Ne, proč? Protože je skvělej. No, my hrajeme dcery. My jsme obě dvě dcery. Mojí matku hraje moje matka Lenka Termerová a já jako ta dcera mám poruchu autistického spektra a bylo pro mě lepší odstěhovat se na venko. Moje postava ve filmu. Matka dcery, která je vlastně zajímavá, protože je komplikovaná, protože je poněkud autistická. A ještě navíc si hraje moje dcera. Jarmila je starší dáma, které zemře manžel a musí se s tím vypořádat. Celý film je o tom, jak k tomu přistupuje a jak se s tím nakonec teda porovná. Dejte pokoj, sakra. Co já vím, co zas chcete, pořád něco. Ten příběh je spojený úzce s tím koněm a s jeho účastí, jako aktivní účastí, ne že tam někde stojí jako dekorace. Náš kůň zafungoval fantasticky, prostě plnil křičí na nás, plnil tu svoji roli opravdu jak na zkoušeně. Koně Buka hraje náš kůň Láďa, kterého ale vycvičil a dlouho vlastnil Marian Roden, který se nám staral o koňské scény s Láďou. A i ty nejtěžší jako kaskaderské scény, kdy prostě Marian, který tam hraje protivného trenéra, padá z koně, zatímco prostě Marta je tam někde pod kopytama a kůň na zadních. Tak to všechno vlastně proběhlo hrozně v klidu. Ale myslím si, že je to skoro víc štěstí a že se prostě Láďa rozhodl nám pomoct. Mami, jsi říkala, že je starej. Jo, starej, ale ve formě. Na co bych pozvala diváky do kina? A myslím, že se můžou přijít podívat, že život je krásný, i když třeba někdy na první pohled až tak krásný nevypadá. My vás srdečně zveme na film Buko. Bude mít podle mě zásah pro všechny věkové kategorie. Že myslím, že 7letý dítě i 70letý člověk ošlehaný životem si tam určitě najde svoji linii, který se bude moct přichytit a který bude důvěrně rozumět. A myslím si, že síla toho filmu bude asi v tom, že nabízí i hloubku, i nadhled. A to myslím, že je pěkná kombinace. Ty Petro, já nevím, mně se to zdá poněkud přehnané. Třeba tohle musíte vidět.